Ahoj, opět se hlásí doktor se dalším dílem ze hry RimWorld. Gurmáni z bažiny mají spoustu lidského masa, pač jsme se vydali na streamu teďka v úterý do boje. Vyslali jsme skupinu našich lidožroutů obsadit, nebo spíš vyplenit tábor. To byl tábor plný rýže, ale k mému překvapení byl to tábor také plný lidí. Jednak 4 obránci, což s tím jsme počítali, to bylo super. Ale aspoň dalších pět lidí tam bylo v klecích, v těchto z těch otrokářských klecích, šibeniční klec. A takže jsme všechny zpracovali na maso a odtáhli jsme je domů. Máme tady 580 masa a už spoustu masa jsme zpracovali tady na jídlo. A její Tanaka jí lidské maso, teď z toho bude strašně nadšenej, protože nejedl dlouho maso a teďka jedl maso už. A má dokonce plus 10 tady, protože jsme měli inspirativní projev od Focuse, konečně se mu to povedlo, dobrý projev. No a LG, bohužel s LG mi to špatný. LG, náš role kazatele u nás je velmi, velmi, jak to říct, náročná. A LG se dal na dráhu drog, je závislý a bohužel to na něj má špatný dopady. On má i pravý oko, on možná kvůli tomu taky začal, protože má jizvu na pravém oku, což jako to je, ono teda asi ten abstiák ovlivňuje hodně tohle, ale to oko, to je taky špatný, no, takže nálada pod psa, protože když se podíváte, tak minus 35 absťák, minus 12 velký hlad, protože se nejde najíst, bolest je minus 10, jo, a teď už všichni začínají chtít supercharge. Neurální supernáboj, což úplně nevím, co je, to budeme muset zjistit. Ale jo, už začínají mi transhumanisti tady trošku dělat problém. Urychlovač spánku je, dá se to tady někde z nábytek, bude to v nábytku nebo v doplňkách, doplňcích. Je to doplňkové zařízení k posteli, které urychluje cirkadiální rytmus spícího. Tím, jak zrychluje spánek, spotřebovává velké množství elektrické energie a také způsobuje větší hlad. Musí být umístěn hned vedle čela postele na straně hlavy. Umístění více než jednou urychlovače spánku v blízkosti stejné postele nebude mít žádný další účinek. No, tady já, jako to je fajn, já ovšem nemám problém se spánkem, zase já nepotřebuji, aby zase tak jako spali rychle. Navíc to spotřebává dost energie a navíc je to vyhladový, takže to bude taky problém. Co bychom si tady mohli ale udělat, si říkám, reproduktor třeba tady nainstalovat nějaký. To by nebylo špatný možná tady hodit takovej, já jsem chtěl udělat nějaký sound systém, ale počkej, co když to přesoudíme takhle a přesuneme takhle, počkej, co když to úplně odmontujeme, zruš to, odmontuj to a namontuj to takhle. Tak, co tady ještě dál? Světelná koule, dekorativní světelná, jako soustředící místo pro konání tanečních večírků. Tady máme večírky, tak tady by mohlo být disco koule, tak disco inferno tady bude. Dobrá, já jsem si říkal, že bychom se mohli vydat obchodovat. Máme koně, tady máme ohrada, nová mechanika s ohradama. Takže tady máme koně, který kterého snad bude připojit ke karavaně a budeme moci s ním jet obchodovat. Máme tady vězně, jednoho jsme zajali při tom útoku, Biarkáda, je to teda muž, takže to bude otrok, či poprava, či večeře. Jedno z toho, nebo všechno naraz, to uvidíme.
Ale jo, jako není špatný, ale je to muž, no, tak co se dá dělat? Co se dá dělat do naší kolonie hold nepasuje. Tak, tady já jsem zachránil, mi tady padly moduly s mladinou, tak já jsem si říkal, že bych tady mohl udělat malej. No, jednak tady bude teda rozhodně místnost, to za prvý, za druhý. Ty by tady mohla být. Mohla by tady být? Asi jo, proč ne? Na vaření piva, víte co? Na vaření piva, sudy a tak dále. Uvidíme, proč ne. Tak, tohle jsme odmontovali, krásný, reproduktory se dělá, jeden, druhý, tady uděláme, to stojí strašně moc oceli, tyjo, já ty oceli vůbec moc nemám. Tak, tady nám to bude vyřvávat normálně. To je super. To bude pořádná kalba pak. Dobrá, no tak já pošlu někoho teda k obchodu. Koho máme dobrého nějakého vyjednavače LG, ale to nehrozí, aby šel. Sorry. Monty by mohl jít. Monty má brokovnici. A s Montym by mohla jít Kristýna jako mlátička. Jo, proč ne? Já to rád ve dvou, ať chodí. Kritická, no, zhroucení, no já vím, LG, no já vím, ale co s tím mám dělat, jako, co s tím mám dělat, jedině ho prostě nechat fetovat, že jo, to jako, jinak nejde. Tak já vás zkusím nacpat tu kůži, protože tolik kůže fakt já nepotřebuju. Ta medvědí by byla docela dobrá, tyjo, asi. Kočkovitá šelma asi taky, vlčí namodralá taky, vlčí. Ty, já nevím, jestli to vlčí, jestli oni z toho budou špatný, když máme z vlčí kožešiny něco vyrobený. Asi jako nebudou, no. Ale nevím. Zbraně, tady sloní kel prodáme, ten nepotřebuju. Tak, doufám, že budeme moct prodat všechny tyhle ty šajze věci po mrtvolách. Tak, to by bylo. Válečná rouška z ovší vlny, dobrá. Válečnou roušku fakt nepotřebujeme. Kápě, jasně. Střepinový kalhoty taky prodáme. Ono to je za 0,0 prd, ale já se toho chci zbavit. A když už přitom něco vydělám, tak proč ne, že jo? Ty kožešiny fakt ale nepotřebuju tolik, si říkám. Tak na modralu prodáme, když máme tady hodně tý medvy, tohle, jo, toho máme dost, tak na modralu prodáme. A kolik toho máme? No, máme toho, já si vezmu rozhodně sebou asi peníze, všechny, a uvidíme, jestli něco koupíme. Tak, tohle nechci, spacáky dva ano, bylinné přípravky proč ne, rýže rozhodně ne, a 100 pemikanů, to je zajímavý, 150 dáme, tak, vyslat, víc asi nepotřebujeme, co, jo, dobrý, potvrdit, ano, musíme, v létě musíme obchodovat, se nedá nic dělat, léto musí být obchodní sezóna, ale to je farmářská sezóna, obchodní sezóna, tak, žulový bloky vyrobeny a můžu dělat ještě mramorový taky, to by taky šlo, ono se to kazí? Nebo proč je to? Nemožná, jak jsme do toho stříleli tam, jo, někde jsme do toho občas stříleli. Úkoly, dejte mi další žulový, úkoly, dejte mi mramorový bloky, tak, taky vyrobíme nějaký. Tady konečně do, už to máme hotový, už je to skvělý, už tady máme kolení podložky, paráda. Mimořádně působivý chrám, Zedarium se to jmenuje mimochodem, si můžete pojmenovat, to je super.
co ta naše pracovna tady. Mírně působivá pracovna, velmi působivá jídelna, příšerná kuchyně. To budeme muset taky asi upravit. Máme sochu nějakou do kuchyně? Nemáme. Tak já začnu dělat sochu. Malou sochu. Dáme ze žuly. Tak. Dobrá, sklízíme bylinky. Bylinek máme teďka hodně tady, takže to je paráda. Jak jsme na tom s energií elektrickou? 7300 v plusu. To je krásný. No přes den, no samozřejmě, že jo. To je jasný. Ale i tak extrémní riziko zhroucení. Ty látky, to je krásný, to je krásný, ono to nebude kam dát, ale haha, jo, spousta lidský kůže. On ji nikdo nechce kupovat, to je problém, lidskou kůži nechce nikdo kupovat. Já potřebuji vyrobit víc toho. Víc. Oblečení. Oblečení totiž chtějí kupovat. To je 80, že? To nám bere aspoň jeden slot. A to vyměním jeden za jeden, ok, to není moc praktický. Oni to nechtějí moc, a my se stakujou to? Oblečení se nestakuje vlastně, co? Okay. Oni to nechtějí moc kupovat totiž lidskou kůži, ale výrobky z lidské kůže ano. Tak výborně, karavana už je na cestě. To je super, tak doufám, že na nás nikdo nezautočí. LG, jak se zhroutí, tak 15% ustupuje závislost, to je 85%, to je daleko, to je několik dnů, to je celá sezóna v podstatě. Já potřebuji odnášet tady ten mramor, já potřebuji zpracovávat hlavně ten mramor taky, protože toho máme spoustu. A tady rozšířím ještě takhle oblast asi. A ono to není kam dávat. To za prvý, za druhý bychom teda mohli něco začít asi předělávat, že jo? Abychom se zbavili toho. Když já to těch kamenů nemám tolik zase. Hele, biarkáda simulant se nám uzdravil, to je super. Má levou plíci zničenou, nic moc. Jo, špatné dýchání. Asi říkám, si ho nepopravit. Už jsme dlouho neměli popravu. Chom ho volili popravit. To není moc dobrý otrok. Co bude dělat jako otrok? Zemědělství. Zemědělství je strašně sezónní, že jo, tady pro nás. Já nemůžu dělat na jaře, víceméně, ani na podzim. A jenom v létě. A to je strašně omezující. A já těch farmářů už mám i tak dost. Já tady teda budu mít to umělé slunce, takže to tady rozjedeme. Budeme farmařit trošku i v zimě, ale jídla bude teďka hodně. No já dělám to, počkej, mohl bych ještě zkusit něco vypěstovat, dýmovník? Jo, počkej, já to nemám vlastně vyzkoumaný, nemám tady dýmovník. Psychovník, mohli bychom udělat psychovník, dám psychovník. Vypěstujem psychovník. Budeme dělat drogy, budeme prodávat drogy. Tak, obchodovat, dobrá, doufám, že budou chtít všechny naše věci. A mají černou látku, tyjo. Tmavě šedou. Rozhodně nechtějí po mrtvolách. OK, to už nechce nikdo, koukám. Přijde, že to dřív vždycky chtěli, ale teď už to nechtějí, nebo že to kupovali. Ale teď už se toho člověk nezbaví, teď už to člověk vlastně buď to musí nechat rozpadnout, anebo to pálit. Jo, ale tohle z toho vzhledem k tomu, že to je obyčejný kmen neolitický, tak oni nemají žádný dobrý věci, že jo. Mají 700 lidského masa, děláš si srandu. Hrozně mě krká, že jsem si znepřátelil drahý komponenty do prčic. Že jsem si znepřátelil tu frakci jednu.
to mě fakt štve. To lepší. Protože s těma jsem mohl obchodovat. S nima jsem mohl obchodovat, mohl jsem získat nějaký orgány a věci a takovýhle. To teďka už nedám dohromady, ten vztah asi. Dobrá. S těma jsem taky jenom plus 8. Já ani obchodem bych je nemohl jako si vylepšit vztahy, protože obchodovat můžu jenom od určitýho vztahu. A pokud něco nezměnili. Mohli bychom to zkusit. Nepřátelé, asi ne. Asi ne. Tak jo, tak zpět. Tady je co? Tady je 600 bobulí tady je. Je zajímavý, že to vznikají, ty místa vznikají od frakcí jako jiných. Že to nejsou frakce, které tady normálně jsou ty hlavní frakce. Vlastně. Dobrá. Teď dám ještě asi světlo, protože tohle to nástěný je skvělý, ale je slabší. Cuřící krysa. Je slabší, takže... Nevím, jestli mám nechat stávat kvůli tomu. A už nastal podzim, do prčic. A už se ochlazuje 9 stupňů. Oh, wow. Čekáme na ráno. Já chci, aby se vyspali. Teď ta krysa nebude nic dělat. Pokud nikdo nepůjde ven, tak je to v pohodě. Frederik jde někam. Frederik jí pemikan normálně. On nemá co jíst, podle mě. Co všechno je s lidským masem, no ne, všechno asi, ale... OK, Frederik jde ven. Dobrá, Janíčko, musíš stávat, je mi líto. Dobře, Janíčka. Teď si musíš trefit poslední ráno, tref se. Ne, do prčic. Tvoje, už si zachránil, tady vstal rychle a zabil krysu. Dobře ty. Frederik hnedka od 3 hodin ráno pracuje na farmě. Tomu říkám otrok, ty jo. Jak je tady ten harmonogram pro otroka? Stejný úplně, okej. Okay. Jdeme mu ho změnit, že samozřejmě, ale... Ale. Tak jo, tady teda budeme dávat psychovník, tady chci ještě něco pěstovat, to já už nestihnu tady nic vypěstovat. Ještě mi tady vyleze rejže, kukuřice, brambory, to už je zbytečný tady něco asi pěstovat. To už stejně nestihneme, to je ztráta času. Tak, jak jsi na tom ty s tím verbováním, s tím přesvědčením, jistota je 86, takže... Asi bychom... Jo, LG ještě nemá nakonvertováno, dobrá. No, tyjo, co budeme dělat s tím? Co budeme dělat... Co budeme dělat s tím obchodováním? Mimochodem na to lepší výzkumný stanoviště potřebuju 10 komponentů 250 oceli, ty krásu, to je skoro všechno, co mám. Jaj, a nemůže to být tady. Pač, tam je most. Ty běžná židle to rozebereme. Měl bych se taky zaměřit na nábytek teďka, aby měli dobrý pokoje, excelentní postele, excelentní, dobrá, aspoň dobrý, aby byly, všechno, aby bylo dobrý, minimálně, excelentní, dobrá, mizerná, cože, takže takhle, dobrá, běžná,
excelentní, dobrá, excelentní, běžná. Běžná, dobrá, excelentní, excelentní, dobrá, dobrá. Excelentní, excelentní, dobrá, excelentní, dobrá, excelentní, wow, dobrá, ty kráso. Jsou věci, co tady ty židle, běžná, okej. Okay. Dobrá, dobrá, excelentní, dobrá, dobrá, excelentní, wow. Tomu říkám kvalitka, tyjo. Běžná, běžná, dobrá, dobrá, běžná, běžná. Běžná. Tak. Všechno běžný zbouráme a postavíme to, postavíme ty dobrý věci samozřejmě, že jo. Tak, máme dřevo na to všechno. Já nemám, to víš, že nemám. To víš, že nemám. Tady postavme takhle. Hele, rysa tam necháme, on ten medvěd to aspoň bude jíst. A... nebude se snažit lovit naše chudáky lidíčky. To bude dobrý. Tak, kukuřice, období sklizně, nastal podzim. Karavana dorazila, hurá, jsou doma hoši. Hej, on má vodítko, ty kráso, no nekecej. Monty je takový nějaký zdrch, ne, on tam šel bažinou. Kristýna s vodítkem tady, koně na vodítku. A... Monty, super, děláme ty kameny, bloky, no neděláme moc, mramor tady někdo dělá, Monty šel hnedka pracovat, skvělý, no nějaký komponenty jsme koupili, ale moc toho není, tohle bychom mohli namontovat do toho chrámu, tyhle ty, tak klece zatím. To je pravda, to bychom mohli. Přesuň. Já jsem se ani nepodíval, jestli to je dobrý, tohle je excelentní kvalita, tohle to je... To je běžná do prčic. Tak znova a líp. Znova a líp, hele. Další židle, další. Tak. Běda vám. Běda vám, pacholci. Dobrá, excelentní. Ambrózie klíčí, výborně. No nádherný, ten náš chrám začíná hezky tady. Začíná to krásně se probouzet. Excelentní, dobrá, dobrá, excelentní. Všechno je excelentní. Tohle taky, ježišmarja, to je super, to je krásný. Tak, tady potřebujeme udělat teda tu výzkumnou stanici. To máme špičkové výzkumné stanoviště. A sochy mi začněte dělat, začali jste výborně, jenom jednu máme zadanou. Co ten krejčí tady, ten už udělal všechno, tak znova. Víš co, dělali kožichy z lidský kůže, tak, kožichy z lidský kůže, ano. Tohle to bylo taky docela drahý, ta kápy, ale to protože to bylo excelentní kvalita. Tohle můžeš vypnout, zde látovou zbroj asi nechceme, ale máme látku, počkej, takže to nevypínej, zapni to a dej mi střepinové vesty, ano, potřebujeme dělat střepinové vesty. 4 střepinové vesty pro začátek, jenže... Já potřebuji dělat to, víte co, já potřebuji ocel. Tak, my si vezmeme tavící pec tady, uděláme. Tady třeba takhle postavíme tavící pec. A budeme tavit šrot. Nemám dřevo. Tady už to je víceméně všechno sebraný. Tak mi vytěžte tady dřevo, co tady je. Dobrá, tak. Takže to je pak náš jediný způsob teďka zisku oceli a já budu pak dělat i to, ježišmarja, on to má furt zuřící skupina veverek, síláš srandu.
Jedna veverka. OK. Pojďte mu tam někdo pomoct. Jenička jde jíst. Monty jde vařit. Monty, nemusíš vařit. Ta veverka je rychlá, ale... Pap, že nám nezautočí na koně. Mimochodem stále jako vyložení je velmi neprioritní, ale teď aspoň mám to, teď aspoň mimochodem mám naloženo to oblečení po tom koňovi. Co se stane, když zabiju teďka toho koně, ty věci vypadnou asi, co? Rozhodně mi vyložte stříbro, spacáky. Pemikán. Komponenty. Kurňa, ten zbytek. Ach jo. Jaj. Už je mrtvá. Monty to schytal trošku. Pokousanej veverkou, ale to nevadí. Dobrá, tady máme teda vyházený tyhle věci, tak to je fajn. Dobrá, tohle se staví, to je krásný, všechno to funguje. No a my se pro dnešek asi zase rozloučíme, takže já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali. Hele, počkejte, já zkusím ještě tohle. Díky, že jste sledovali tohle video. Pojďte blíž, tady vám to jde. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte tam like, napište komentář, my se uvidíme znova na streamu, velmi pravděpodobně, že to bude trvat. Jasně, Frederiku, jasně, ty máš to, co dělá, blbec? My se uvidíme znova na streamu ve čtvrtek s Ringworldem, s nejvyšší pravděpodobností, a nebo případně u dalšího videa. Pro dnešek je to všechno, já vám ještě jednou děkuji, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.